Dobré ráno a vítejte na dalším ostrově, který se jmenuje Koh Lanta. My jsme dneska ráno opustili Pipi, jeli jsme sem hodinovým trajektem a jsme ubytovaní v takovýhle krásný džungli. My jsme ubytovaní ve třech chatkách, vlastně tady takhle je moje mamka, tady jsem já s Verčou a Verči rodiče jsou tamhle takhle za rohem vzadu. A ty chatky vypadají úplně nádherně. Tady máme venkovní posezení. Já jsem tady. A když se přijde dovnitř, tak takhle vypadá krásně náš pokoj. Tak jsme tady, nám to dali lepší pokoje. Takhle jsme s Denoušovou mamkou vedle sebe hnedka. Je pravda, že my jsme dostali upgrade tady na ty místnosti úplně zadarmo, což je super. A na to, že to je v džungli, tak to je fakt jako luxus. Takhle máme nádhernou postel, televize, lednička. Máme tady dokonce internet v džungli, což potřebujeme. Pak tady je samozřejmě klimatizace. A tady takhle jsem je koupil na... Krásný ubytování na další 3 dny. Taková ohromná výhoda tady toho ubytka je, že máme i bazén. Tohle je takhle celý areál, kde jsme ubytovaní. Jmenuje se to tady Siem Anta Resort. Takovýhle ráj uprostřed džungle, takže já si vzít plavky a jdu se hnedka koupat. Zatím měli. A to už jenom proto, že je to uprostřed džungle a je tady nádherný klídek. A koukejte, má tady bazén celý pro sebe. My vyrážíme se podívat na pláže a někam jdeme taky na jídlo, protože máme všichni strašný hlad. A mimochodem ostrov Koh Lanta by neměl být tak hodně turistický jako třeba ostrov Pipi, kde jsme byli teď, ale je to tady daleko takový opravdovější, zelenější, je to tady takový džunglovitý a říká se, že to za takových 15-20 let to dožene vlastně hotelovýma rezortama Pipi a všechny ty ostatní ostrovy, na který pojedeme pozdějc. Jo, je to tady prostě takový, že tady je spousta místních a jak ten ostrov je hlavně veliký, tak ty turisti se rozprchnou po celém tom ostrově a vůbec vám nemusí ani přijít, že tady je prostě tolik turistů, kterých tady je v realitě. My teďka tady jdeme z hotelu na tu hlavní cestu, což je asi 5 minut pěšky a už jsme viděli jednu ohromnou opici. Tak rychle jsme se do toho vrhli, že jsem nestíká ani zatnou kameru. Ty? Já ne. No. Tak tady už je klasika zase pataj, saláty, kuřecí závitky. Dobroty všude, hnedka takhle u cesty. Mimochodem, na Koh Lantě se všude kupuje benzín tady v těch flaškách. Pak benzínky vypadají takhle. Tohle všechno nás čeká až zítra, protože zítra si půjčujeme skútr a pojedeme na jižní část ostrova se trochu podívat po okolí. Kam my si jdeme teďka projít po pláži, protože tady je kilometry a kilometry dlouhá krásná pláž. Mimochodem vstup tady na ostrov Koh Lanta nás vyšel na 10 bahtů, je to ten klasický administrativní poplatek jako na ostrově Pipi. Mají to odůvodnění, takže to je na úklid a na prostě čistotu toho ostrova. Je to prostě jenom klasický vybírání peněz od turistů. Říká se o Koh Lantě, že není tak turistická jako ostatní ostrovy a to zjistíme zítra, protože dneska jsme jeli tou hlavní cestou z toho přístavu na hotel, tak vlastně jsme viděli všude spoustu hotelů, guesthouseů, hostelů, takže uvidíme vlastně zítra, jestli začneme poznávat víc ten ostrov, jestli to je fakt tak neturistický, jak se říká. My jsme se doteďka koupali, teď jsme vylezli z vody, aby jsme vám ukázali západ slunce, který vypadá dneska takhle krásně. Tohle je náš pomalejší start tady na Koh Lantě, dneska jsme byli jen kolem hotelu a tady u té pláže u hotelu a jak jsem říkal, zítra začínáme poznávat ostrov. Dobré ráno, tak jsme se právě probrali tady uprostřed džungle na Koh Lantě a hnedka tady u našeho ubytování je spousta opic. Tak a tady takhle je opičák. Ale ve
stromech skáču další. Je jich tady plno, viď? Plno. Tamhle vzadu jsou další takhle, tam vzadu. Mamka říkala, že jí večer něco zbudilo, že měla nějaký divný zvuky na terase a tohle bylo ono. Měla na terase nejspíš opice. Takže jako večeru tady sama nesedím, jo? Abych si ji nepřitáhla i do postele. Mato, toasty mě našla. Tamhle opice. Tere koš. Jsme se schovali tady do chatky už, protože tamhle takhle vzadu jsou opice a tamhle z té chatky tam brali pití a nějaký, já nevím, co tam našli, nějaký jídlo. A oni vlastně chodí tady po té cestě takhle hnedka potom. A důvod, proč my se takhle schováváme, je ten, že nám všichni tady říkají, že třeba z opic hrozí daleko větší nebezpečí než třeba se žraloků. V konce tady majitelka tady toho našeho ubytování dneska ráno vytáhla na ně prach a říkala, že jsou jako hodně, hodně nebezpečný, že když zaútočí, tak jsou fakt agresivní. Ale říkala, že na ně nestřílej, že je jenom jako tak naznačujou, že odháněj, že je odháněj, no. To jako oni nestřílej po nich, oni střílej jakoby kolem, aby je zahnali. Akorát, že ona taky říkala, že jak tady bydlíme vlastně v té džungli, takže tady soužívají prostě spolu všichni, opice, lidi a tak, ale jde o to, že jak to je vlastně malý areál, tak tady je spousta odpadků jakoby od snídaní a od jídla a tak. A dokonce opice občas si chodí i pro kafe, že ukradnou nebo vajíčko. Tamhle třeba můžete teďka vidět na té chatce, tam jsou další dvě. Naším dnešním plánem je si tady na hotelu půjčit skútry a pojedeme na jižní část ostrova Koh Lanta, podíváme se do národního parku a zastavíme se na několika plážích. Tohle jsou naše motorky, se kterými dneska budeme jezdit. A tady to je naše třetí. My jsme tady udělali malou zastávku asi po 20-minutové jízdě. Tady máme takhle naše rychloskútry a my jsme se zastavili tady takhle, protože tady jsou takovýhle krávy, tak jsem si je chtěl prostě jenom vyfotit. Ale tady hnedka je takhle nádherně ohromná pláž. Tady na těch plážích na Koh Lantě není nikde nikdo. Ono jak to je veliký ten ostrov, tak jak se ty lidi prostě rozprostřou. Nádherný a zrovna tahle pláž teda vypadá hezky. Vybrali motorku, která je Hello Kitty, co si ke mně strašně hodí, tak jsme si to z toho důvodu vybrali já. To je nádherný tady. Koh Lanta je krásná, ta cesta, ty hory, všechno krásný. Jsme se rozhodli, že do národního parku nepojedeme, i přesto, že jsme byli vlastně u vchodu, akorát, že vstup do toho parku stojí 200 bafů a pak se ještě připlácí za motorku dalších 20. Nám se to platit dneska nechtělo, protože tady jsou krásné pláže, kde nejsou skoro žádný lidi. Jsou takhle ohromný, písčitý, nádherný prostě pláže. A rozhodli jsme se, že radši budeme tady na pláži zadarmo, než platit dalších 200 bafů, který můžeme využít za něco pak jiného, třeba ještě lepšího. Takže dneska se budeme koupat tady a pak až se budeme vracet zpátky vlastně na tu severní stranu, tak budeme zastavovat postupně na různých plážích. Kdyby takováhle pláž byla na Pipi, tak tam jsou stovky lidí. A tady... Ale vzadu je pár lidí. A jinak nikde nikdo. To je nádherný úplně. A tady za náma to zeleň, ty palmy a stromy. Máme motorky zaparkovaný tamhle vzadu za těma autama. A já, když jsem se tam převlíkal do plavek, tak tam na mě koukala opice ze stromu. Hej, jsou všude ty opičáci.
Jen tak mimochodem, kdyby vás zajímalo, jak jsme se sem vlastně dostali, tak my jsme jeli nejdřív z Phuketu na Phi Phi a pak z Phi Phi jsme jeli sem na Koh Lantu. A společnost, se kterou jsme sem jeli, se jmenuje Phuket Ferry, tady máte takhle odkaz na ně. A teďka pojedeme na další ostrov, ale pojedeme tam už se společností, která se jmenuje Tiger Line. A potom jedeme zase tam z té destinace do další destinace a zase taky jmenuje Tiger Line. Tady zase je odkaz. Vlastně tohle jsou společnosti, se kterými se tady přepravujeme mezi ostrovy. Co se týče půjčení motorky tady na Koh Lantě, tak to by vás mělo vyjít mezi 200 až 300 bátů na den. My jsme platili 250 za jednu motorku, ale půjčili jsme si to přímo na hotelu. Tak a my opouštíme tady tu nádhernou pláž a jedeme se podívat někam prostě na další, je to tady tak hezký. Voda je nádherně modrá, tyrkysově modrá, je tady krásně písčitá pláž. Skoro nikdy nejsou žádný lidi, úžasný. Po 5 minutách cesty jsme na další pláži. A máme tady takovouhle palmovou chýši, která nás krásně schovává před tím žárem tady. Protože tady je takový vedro, který jsme tady v Thajsku snad ještě nezažili. To je úplná výheň tady. Tahle pláž je opravdu tak nádherná. To je úplně nepopsatelný. A tady takhle pak ta zeleň všude. To je krása. My jsme tady teďka byli asi 2 hodiny, jedeme se někam najíst a pak jedeme na další pláž, že se ještě podívat. Tak jsme po jídle a teď jsme zaparkovali tady na pláži a tady nahoře na tom parkovišti, kde jsme nechali motorky, tam bylo asi snad 25 opic. To je mazec, já mám teďka docela strach, až se budeme vracet a brát si tu motorku, aby po nás to nevystartovali. My jsme na té pláži moc dlouho nevydrželi, jelikož už byl odliv a už se nám nechtěl nikomu koupat, takže jsme se rozdělili. Verči rodiče tam zůstali a my jsme s Verčou a s mamkou jeli tady do té kavárny, dali jsme si tady ty zákusky, Verča má čokoládový mousse. Mámka nějaký pomerančový zákusek a já mám borůvkový cheesecake. A kavárna tady u našeho hotelu se jmenuje takhle. Honcí May Bakery. A já jsem se ještě doobjednal tohle ledový kafe. Po kafe jsme zpátky na našem ubytování. My už dneska budeme se jenom koupat tady v bazénu a budeme si vlastně užívat jenom tady to naše ubytko už dneska a zítra vyrážíme do starého města. Jsou Vánoce, takže nevíme úplně přesně kam všude pojedem, protože přece jenom jsou Vánoce, takže budeme nejspíš na jedné pláži ráno, pak se pojedeme podívat do starého města a pak večer se asi prostě sednem a pak vyrážíme zase dál. Tak to zítřka zatím, čau. Hele, opice. Opičák tady je. Tak hnedka po ránu nám tady běhají opice zase po chatkách. Jedeme do starého města, akorát že jsme tady museli teďka zastavit, jelikož Verča spadla z motorky. Takhle to Verča zrujnovala. My jsme právě přejeli tady odsud, kde jsme ubytovaní, jsme přejeli na šířku celý ostrov a teď se nacházíme tady dole ve starém městě. Takhle vypadá hlavní třída ve starém městě na Koh Lantě. Tak my jsme přejeli do starého města tady na Koh Lantě a v minulosti tady byl strašně nebezpečný přístav. Jezdili sem čínský lodě a čínský piráti, který plují přes Koh Lantu do Číny a do Singapuru. A tady se nachází takovýhle baráčky na kůle, které jsou staré až přes 100 let. Jakož dneska jsou Vánoce, tak vybíráme vánoční dárky. Dneska všude tady jsou takové restaurace, krámky a tak, ale můžete si to prostě krásně projít a tady můžete vidět vlastně jak to je všechno na těch kůlech s výhledem dále na ty ostrovy vzadu. Jen tak mimochodem, předtím, jestli to nedávalo smysl, tak my jsme jeli na motorkách, jezdíme na 3 motorkách. Já s mamkou, Verča sama a Verči rodiče vlastně na té 3. A Verča dneska prostě přidala trochu plynu, podjelo jí to a spadla na motorce. Takže je z toho trochu hotová. Tak je to takový blbý, že se to stalo zrovna dneska, že se to vůbec stalo. Dneska jsou mimochodem Vánoce, takže tohle video vlastně teďka už je po Vánocích, takže doufám, že jste měli hezký Vánoce a hlavně, že jste si to užili. My si to užíváme letos úplně jinak, než jsme na to všechno zvyklí, ale i tak je to super. A tady jsou takhle všude ty baráčky na kůlech. Já si právě objednávám tady Dragon Fruit a Blueberries a prostě vyzkouším tady nějaký drink. Přijde ti, že jsou Vánoce dneska? Vůbec, viď? Je to takový divný. Tak já mám takovýhle nádherný mražený borůvkový shake. Tak já to tady poprvé ochutnat.
tyjo, to je super, to jsou Vánoce dneska, tyjo. Úžasný. Já vám ukážu, jak tady projíždíme ty ostrovy. Takže my jsme letěli sem do Phuketu z Chiang Rai, to jsme celý projeli, pak jsme jeli na Pipi, z Pipi na Kolantu a z Kolanty jedeme zítra až tady dolů na Koh Phi. Potom z Koh Phi jedeme tady na pevninu a po pevnině pojedeme do Krabi a tam se letíme zase tam. A v takovýchhle barácích tady lidi prostě žijou. Něco je moderní, něco je starý, ale převažuje tady prostě to, co je starý. Třeba tady ten baráček takhle tady. Tam dokonce tady za rohem. Tam je vidět oknem jakoby dovnitř a je vidět, jak tam žijou a to je pro nás jako pro Evropany úplně nepředstavitelný. No, jestli byste někdo chtěl takovýhle obývák, nebo takovouhle kuchyň. Jaká je diagnoza? Docela mě bolí koleno, tady takhle. Myslím, že tam budu mít modřenu a možná to mám naražený, ale tak tohle je v pohodě. A co ta ruka? Tady boty jsem si zničila, tady mám hnisavý nějaký ten, tady noha, to přejde. Ruka, nevím, jak vypadá. To bude dobrý, hlavně. Koupila jsem si šaty na bolest. Jako bolístku. My jsme se přišli podívat ještě, než pojedeme na pláž, jsme se přišli podívat ještě do místní vesnice. A já vám ukážu, jak tady žijou. Jako satelit. Všichni tady ty lidi za náma, co tady žijou, tak se nazývají morský cikáni. A jsou to lidi, kteří se živí převážně rybolovem. Tak jo, a my vyrážíme teda už na pláž. Co Veru? Vyrážíme. Koupat jsme se nakonec nejeli, protože bohužel jsme v tropech a počasí si dělá svoje. Já úplně miluju tyhle zelený listy, ale mimochodem, protože jsou úplně nádherný. Krásný. Ale podívejte, jak tady leje. My zítra vyrážíme na další ostrov a mělo by takhle lejt celý den. A na ten ostrov se pojede možná 4 až 5 hodin lodí. Takže mám z toho docela strach, tak snad bude všechno v pohodě. Trča to tady využívá, ten slivák, k tomu, že si tady leduje nohu. Jak se cítíš? No, bolí to. Doufám, že to je jenom naražený. Jsou Vánoce. Já jsem se tady koupil thajský Red Bull, takže ho to vyzkoušet, protože vypadá úplně jinak než ten, na který jsem zvyklý. A teďka se rozlilo ještě o hodně víc. Chutná úplně stejně jak ten náš. Je to úplně jedno a to samé. Ale ta flaška vypadá takhle úplně jinak. Že je předpověď. Teďko tam píšou sluníčko a 40% srážek. A vypadá to takhle. Tohle je poprvé v životě, co jsem zažil tropickou bouři. Veru, nemáš šampon? Tady jsou ty uprchlíci. Naši totiž jeli ještě k moři a my jsme byli chytrý. A vrátili jsme se zpátky. Tak jelikož jsou dneska Vánoce, tak jsme vám chtěli s Verčou popřát šťastný a veselý. Pěkný svátky a hlavně zdraví. My si tohle to užíváme trochu netradičně a tady na tom hotelu nás majitelka pozvala na večerní grilování, který uspořádala pro všechny hosty, takže nás pozvala ráno u snídaně. Takže půjdeme tam a užijeme si aspoň nějakou vánoční atmosféru. Barbecue. Dneska je naše poslední noc na Kolantě a zítra odjíždíme na ostrov, který se jmenuje Koh Phi. Tak do té doby zatím čau a krásný Vánoce.